to chudák auto, ty vole. Ale auto zvládá, ale tak gumy, že? Zvládá, vole. Co gumy, vole? Ty gumy Ale co my mi to do nezvládáme. piče? Ty vole, co tady Piča, než naštěru ten koťák, vole. To má sílu to auto, může to tahat. To za chvilku vyzuje, vole. A prosím tě, vole. Bys to chtěl vyzout, vole, takovou gumu, vole. Ochu, to Normálně. jsi neviděl, jako Philipsů, málem sundal ochu DJovo a moje auto, ty vole. Už jsem šel volat na pojišťovnu, kámo. Ti říkám. No jo. Chcíp. Ochu, on se rozjel, jel tak 50, 60, teď to vlastně zatrhlo, vole. Teď to přetočilo, už se mu zazvonilo úplně do přikáčení znova. Kolem DJového auta tak půl metra. Kolem DJového auta tak půl metra. Já si to vzal mezi dobrou partu. Už konec, ne už. To vypadá asi, že si má jít někdo nastoupit, nebo? A dobrá show? To jsou ještě kola z Fabie na to dané. Jo, to jsou i kola z Fabie, celé 4 jak gumy z Fabie. To je vystavený. Na točko. Hej, Duša nawet zmizli, oproti tam ještě Tak já vám gratuluji, jaké jsou vaše pocity z této jízdy, jak se cítíte? Adrenalin, jo, tak to jsme chtěli slyšet. DJ měl u Filipa To pálí. Hm? Ne. vozidlo zabaveno. Ale spojka jsme